Ahoj, jsem Aki a vítám se dalšího Robloxu. Dneska se tady sama a máme tady simulátor, který se jmenuje Merging Master. Název mi moc jako nic neřekne, já jsem to teďka tady chvilku hrála a připomíná mi to takový ty hry, když máte na mobilu, nudíte se a jdete, skládáte dvě věci vždycky stejný do sebe a vytvoří se vám z toho něco nového a to musíte spojit s něčím a to se vám zase vytvoří něco jiného. Tak jestli mi rozumíte, já bych řekla, že to pochopíte. Já už mám tady nějaký kaktus 64, jo. Začala jsem tady od dávání téhle těch dvou. Já nevím, jestli můžu pokračovat i... Jo, můžu. Jakože to takhle spojíte a udělá se vám z toho něco. Tohle zase vezmete, říkám, a musíte to dostat někam. Jo, a zase se vám z toho něco dělá. Jako je to strašně zajímavý nápad, si myslím. Teda, očividně to má trošku jako menší buggy, ale tak jako to vůbec nevadí. A já tady teda budu pokračovat a dostaneme se snad do další, neže zóny, ale zase dál trošku. Já tady mám 32. Bohužel tahle ta 32 nikde není, což je blbý, že vlastně když to položíte, tak vám to někdo může vzít a vlastně musíte zase začít od začátku, což je jako naprát, si myslím. Sice 2000 jako, já můžu jít dál? Proč nejdu dál jako, kolik stojí ty vajíčka tamhle? Oni jsou celkem levný. Já bych možná si za ty 2000 100% si to nechala, ale chci za 300 nebo rovnou za 2. He, koupíme si jedno vajíčko, jestli to má vůbec nějaký jako význam, jakože jestli vám vůbec ty pěti něco dají, že jo. Já mám dva, počkat, koala, dobře, kojiny vám, no dobrý, tak to dobrý, dobře, to si nechám. Dva pety a věc, kterou tady vidím, že jsem dala teda nejvíc zatím. Což co si budem? Tady jsou už, tady už to začíná, že jste trošku dál a můžete pokračovat dál. Tak to je dobrý. Ne, já chci tohleto. Chci tohleto a přesunu to sem a budu mít vlastně to, co už já mám. A očividně mi ty kostky, které já jsem vytvořila, tak mi dává 32 kojinů za sekundu. To je nějaká kravina, ne? Já nevím, nevím vůbec, na mě nekoukejte, já fakt nevím. Ježíš, ale víte, co je strašně kouzelný, jak to jsou v podstatě skoro bloky z Minecraftu, nebo většina z nich jsou vlastně bloky z Minecraftu, což je cool. Dobře, máme nejvíc teda toho, počkat, tam je, vem si to. Jo, ono stačí jenom proti tomu projít. 512, a tady máme 512. To je mrtě cool, teda dobrý, chápáme se. Je tady někde tohleto černý, očividně ne, budu to muset teda složit. Dobrý, tak já to tady teda nechám, mám to ulitý, tak to tady teda začneme spojovat. Očividně tady se tady tak někdo snaží to spojit, tady 64, počkejte, tak já si vezmu ty 64. Dobrý, tak tohle si nechám tady, jo, takhle ulitý u sebe. Tak jak to říct, schovaný? To zní divně, ale jako přijde mi až tak jako úplně divný, že máme strašně moc peněz, jakože... když jsme vlastně skoro nic neudělali, dá se říct, a vlastně jsme fakt nic neudělali. 32 už tady jednu mám tady, tuhle tu. Doufám, že mi to nevezme ta týpka, nebo kdo to je. Doufám v to. A tím pádem, když se tak vezme, jestli to je takhle tak až moc jako rychlý, tak vlastně si můžete pořídit ultra dobrý vejce jako v jedna báseň. Ne, teďka mám s nich, víte co, já jí to ukradnu. Nevím, čí to je, ale máš smůlu, já ti to vezmu. Ne, to je, jo, pojď. To je smůla, co? To je blbý. To je smůla. Počkáte, kde je ten sní? Mě to zmizelo. Za kolik stojí? Za 100 000? OK, tak to není moc. Když se to takhle vezme, vy tady teďka můžete čekat a jenom mám dát těch 512 coinů za sekundu a vlastně můžete jít dál, že to je jako takhle rychlý. Víte, jak to myslím? Dobře, očividně petu je tady fakt mrtě hodně, že tady máte index, který je by the way. Dobrý, o to já se teda pokoušet ten budu, já se spíš budu koupit peta. Očividně tady, jo, teleportuje, to se mohlo jít rovnou, pet shop, to chci. Takový, než se z toho jako v tom orientujete, co, kde najít, hele, za 40. Já budu asi hrozná, ale já chci to za 40 tisíc vejce. Proč toho mám najednou nějak extra hodně, equibest? Já si myslím, že tahle koupě se vyplatila. Sice nechápu, jak se mi to tam mohlo dostat, ale myslím si, že se to vyplatilo. Sice jako dostávám tisícovku, 512 stále, ale to jako v podstatě vůbec nevadí stále, ale peti jsou taky dobrý. Očividně random se vám tady teda můžou spawnout různý tyhle ty bloky, který můžete teda používat a já jsem to tamhle úplně odbustila dozadu. Dobře, z toho teda uděláme tady, teďka tam budu mít sníh, pokud se nemýlim, a já si ho zpátky ukradnu až tamhle dozadu, kdyby náhodou. Ne, jak si to, můj bože, není tady, ne, je tady fot jenom ta černá.
Mě blbí, že vlastně vám to může kdokoliv pak jako vzít, což to se mi nelíbí. Já radši mám věci, když dělám sama, nebo když vlastně každý má svoje, nebo víte, co myslím, jakože prostě, když děláte sám, tak to je to strašně jako boj o suroviny, když se to tak vezme, a boj o to, abyste to měli první a aby vám to nikdo nevzal. Protože tady máme ledovou, uděláme černou a my máme teďka ještě takhle. Nevím, co to je, ale je to hustý. Jo, iron máme nějaký. A pak tady je za 8,2. No tak to je hodně, jako. Z těch bloků, aha, já můžu jít dál. Dobrý, tak na tomto dlabu a jdu dál. Protože zase tam budou ty bloky, které jsou vejš, takže to bude zase jako lepší. Jo, jo, tady to zase budu krást někomu jinému, což nevadí. Ale očividně je tady hodně těch bloků. Takže myslím si, jako, že mu to vadit vůbec nebude. Já si aspoň, sice se nedostanu asi tak rychle, kam bych jako potřebovala. I když je tady jako hodně těch bloků, ale nebude to tak rychlý. Víte, co myslím, že ne, on mi to O tomhle přesně mluvím, že nemá, jak to říct, hrajte si na svém písečku. Tady jsou teda úplně rozdělaný, úplně jako jiný, jo, kostky. Ale hrajte si sakra na svém písečku, tady to tak někomu kradu. V podstatě já to můžu dělat taky, co, když to dělají oni mě, tak já můžu vlastně taky. Teďka mám teda tu krychli, kterou už jsem měla, a pak máte goldovou, což než se k ní dopracuju, tak to zase bude nějakou dobu trvat a zase o to všechno přijdu. Což nechci. Super. Moje práce je vniveč, protože mi to někdo vzal. Skvělý, to jsem si vždycky přála. Já se za chvíli na serveru už to hrát nebudu. Sice jo, pokaždé, když teda něco spojíte, tak dostanete nějaký ty prachy, jo, ale... chtěli byste, aby vaše to vzadu prostě tady tohle to dostávalo jako víc. Sice mě se to předávalo na goldové, což je divný. OK. Nebudu to řešit, tady někdo dokonce i postavil až 32, což si myslím, že je dost zbytečný v této zóně, když vlastně dál, když jste dál, tak už se vám tam budou dělat zase úplně jiný, ale i tak je to cool, že tady, očividně asi tady někdo byl sám a měl klid to dělat. Víte, jak to myslím, měl na to klid. Takže já teďka jako ještě budu celku dlouho čekat, než bych mohla někam jít, protože milion je fakt hodně. A možná se dostaneme teda na tu zlatou, kterou jsme chtěli. Jakože teďka, když už to držím konečně v ruce, tak to vypadá fakt moc hezky. Já bych se spíš koukla na ty petové, jako má to smysl kupovat, když vlastně, když jste dál, čím jste dál, tak vlastně něco dostanete. Spíš bych se jako podívala, jestli tam náhodou ještě něco není jako vepředu. Že teďka já už můžu jenom čekat, než se mi to viděla a budu tam moci jít jakože dál, že jo. Já tady třeba nevím, proč jsou tady ty džemy. Můžu je vzít? Dobrý, tak jsem si je vzala, tam jsou taky, ne, já už nechci stavět. Takhle po mapě jako můžete najít nějaký džemy, jo. K čemu ty džemy jsou? To by se měli jako zjistit. Vajíčka můžu. Ježiši, no tak to mám hodně coinů, bych si mohla jako něco, že jo. Vzít a udělat, že jo. Sice nevím, jestli jsou dobrý. Počkejte si. Aha, já už mám zase nějaký ultra dobrý. OK, tak proč jsem si to nevzala předtím? Jo, oni, dobře. Koupil si ještě, jak to říct. Kupuju si ještě dvě vajíčka, protože to budou mít 400, a oni jsou fakt dobrý, sice to je asi to nejhorší vajíčko, který můžete odsaď získat, ale což jako vůbec nevadí. Ještě jedno vajíčko koupíme, kvůli tomu, aby jsme měli teda všichni tisícovky. Ano, krása. Equipment best, ty nejlepší. Nebo že jsme měli samý opice. Samý opice by byly dobrý, ano. Nechci trade. Máme všechny opice naši petové. To vypadá cool. Neříkejte, to vypadá mega cool. Teďka si nejsem jistá, jestli porci můžu, jasně, můžete se portnout úplně kamkoliv, já jdu teda úplně dál. Sice milion nemám, vydělává mi to dvojku, což jako nevadí, jo, furt je to jako dost. Ale zároveň je to už málo, potřebovala bych jít dál. Prosím, můžete mi říct, kde jsem vzala ty triliony? Nemám páru, kámo, tak se budu pak muset podívat na záznam. Nemám páru, kde jsem to vzala. Já jsem přišla, došla jsem jenom sem a jenom mám, jo, ono to bude asi možná díky těm petům. A to mě nenapadlo. Jo, tak to je díky těm petům. Dobrý, tak já jdu dál. Proč já se tady budu něčím srát, že jo? Kouknu se tady na gem upgrade. Za tisíc, ok, tak tolik nemám, dobrý, tak to nic. Jdeme dál, že jo, proč bych to dělala? Vezmu si až úplně někde tam vzadu nějaký ultra dobrý, nevím co, abych mohla, aby se mi to vydělávalo víc, přitom to jako asi moc nemá smysl.
ale dojdu, kam budu moc. Protože na co já se budu tady, jak to říct, plácat tady s nějakýma věcma, když vlastně můžu mít už mnohem jako lepší a já to tady někomu vezmu, haha, ti to ukradnu. Samozřejmě nebudu troškařit a uděláme tady taky tady milion, že jo, necháme to tady. A jdeme, joha, tam už posíte biliony, což já už typu, že bilion jako nemám, no. Mám, joha, tak já mám asi očividně fakt hodně peněz. Já si to vždycky strašně pletu, to téčko, béčko, co má větší přednost. Ale chápu, bilion, trilion, trilion zní čo víc. Tak jdeme dál, no. Já si myslím, že jsem asi dohrála jednu hru během 15 minut. Jsem dohrála úplně celou hru. Portal, skvělý. Tady nebudu troškařit a rovnou si tady taky teda něco tady spojím, jo, abych dostávala zase víc. Že to bude asi důležitý. A možná i ty gemy, ty jsou tady tak jako látnavý, bych řekla, že tady to jako můžete vzít po 50. Op, tak to prosím vás, ty vago. To vezmu a tisícovku gemu mám už skoro, už mám, tyjo. Jasný, tady můžeme zase získat ty vejce, které můžete vzít i na začátku, což jako nemá asi moc smysl, bych řekla. A dokonce tady ještě tady něco je, má tady gem upgrade a lucky mug machine, ok. Co tady můžete vlastně zase za teda ty. Jasný, můžete si teda, ok, jenom na 30 sekund, na 30 minut, tak to si myslím si, že jako za, se to jako nevyplatí možná. Ale za 30, jo, já už mám kvéda, super. Takže, kamže se to dostaneme ještě dál? Jo, tak nevím. Aby se neřeklo, tak jsme tady taky mohli něco, že jo, spojit a možná jdeme opět dál, protože vlastně, proč já se tady budu zdržovat, jo, já můžu jít prostě dál, ultra nejvíc top vejce, přesně takhle, to je úplně pak zbytečný hrát, protože se dostanete úplně strašně daleko, tady skončím, dál už nemůžu, nevím, kdo tady je se mnou, je mi to asi v celku jedno, ale já mu to tady tak trochu ukradnu, protože tamhle vidím něco lepšího a spojím to, tady už dál se teda nedostanu, jo. Řekla bych, že kdybych asi tady počkala nějakých 10 minut, tak už se teda budu moc tam dostat, protože je to tak jednoduchý, až je to až možná jako nehezký, bych řekla. Možná jo. A tamhle vidím růžovou, tak vezmeme růžovou. A nevím, na co se to dál přemění, ale uvidíme, to zjistíme momentálně teďka. Na takovouhle takovou, tak to je moc hezká, moc hezká. Není tady už někde vytvořená, že bych ji jako ukradl, není skoro. Ale máme tady zase pozadí diamantíky, ty nevím, kolik dostávají. Fialový dával 50 a tohle by mohla dostávat 80. Jako pokud chcete tryhardit, tak asi jako se to vyplatí. Mně se to momentálně vyplať. Udělám tady teďka nejlepší kostku, kterou můžu, na kterou můžu i došáhnout. A nebude to trvat nějakou extra jako dlouhou dobu, jo? Protože to nemá smysl. Teďka jsme vylepšili teda tu svoji. A máme tako, je, to je moc hezká. Přímo do mých barev bych řekla. Sice já už tyhle ty barvy moc nenosím, jo? Musím bohužel říct, že už ne. Ale přesně moje barvy, což se mi jako mega líbí. Tady s Cookie budeme dělat ultra dobrou kostku, bych řekla. Tady to všechno nahážem, ať uděláme. Aha, oni se sem tam jako tady nějaká spawne, ale není to taková šance, chápu. Ale je tu. Aha, Cookie, uděláš lepší. Bohužel já jim teda nebudu. Ale to vůbec nevadí. 274 a můžeš to spojit. Ne, tak mám Cookie tady. A spojíme to spolu. Yeah. A uděláme tady ještě ultra dobrou. Tak tohle to chcete, takovouhle kostku. Nevím, jestli má i Cookie. Jo, vypadá to, že jo, tak super. To si pomohli navzájem. Jediná, která může být šance, abyste se ještě rychle dostali dál, tak je vlastně tryhardi tady vlastně ty gemy a získat ještě lepší vajíčka, lepší pety, protože nic jiného asi vám nezbývá kvůli tomu, že tam je strašná malá šance, to samozřejmě budu mít ultra jako strašně moc popic, jo, ale jako ono to jako v podstatě vůbec nevadí, když dám téčku, otevře se mi to? Jo, otevřem, jednodušší. Nic to nestojí, stojí to gem. Jsem dostala něco lepšího. Můj legendární. Sakra, kolik se mi toho otevírá? Já jsem dala asi, ať se to otevírá všechno. Nevadí. Vůbec nevadí, mě to jako nevadí, že budu mít jako fakt dobrý vajíčko. Sice to jsou jenom ty první dva, chápu, že na ty asi spodní tři, buď nejsou otevřený, anebo je pak ještě menší šance kvůli tomu, že tam se mi to ještě teda neukazuje, ani žádnýho jsem nezískala, že jo. Tak přesně takhle se, jak to říct,
vydělává tím, že tady prostě za blbý džemy otvíráte vajíčka. Budete tady jenom stát jak pecky, což jako vůbec nevadí, že jo? A budete mít v cukuletu fakt hodně petu. Během chvilky, jo lidi, během chvilky. Řekla bych trade cookie. Pokud mi to přijme, ale ona má fakt dobrý pety. Ale i tak bych jí je mohla některý dát. Pokud to funguje, to je druhá část. Jo, vy je můžete i spojovat. Tak to je druhá věc, kterou můžete udělat a je to strašně jednoduchý. Což já se jich teďka zbavím, nevím kolik můžete mít v inventáři, ale kdo chce grindit co se týče petu, což si myslím, že se vás tady najde celkem dost, tak tohle je hra přesně pro vás. Pro mě zrovna ne, ale pro vás určitě. Dobrý, tak tohle jsme asi nějak dali dohromady, můžu klikat, dobrý, tak tady vytváříme další skvělý pety, ano, ano, ještě z tohohle ti můžu, dobrý, tady už to nejde, dobře. Dobrý, máme max. Dáme si ty nejlepší, takže mám 21 trilionů, 13,7 trilionů. Dobrý, no. Jo, tak super, já jsem spokojená. Sice vydělávám jenom, což nechám, proč tady mám biliony a tady mám triliony. No trošku tomu, jo ne, 549 bilionů za sekundu, skvělý, ale pety mám úplně ultra dobrý. Že asi dál už ani chodit nemusím. Já doufám, že se vám to líbilo. Takový speedrun mi to připomíná, asi jo. Doufám, že se vám to líbilo, budete to mít když tak v popisku videjka, mějte se krásně a čus.